Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážené studentky a studenti, je neděle 14. března 2021 a já opět s vámi budu sdílet několik informací, co se děje na naší univerzitě a ve společnosti. V těchto dnech si připomínáme již rok boje a života s pandemií. 10. března, respektive 11. března byly zavřené vysoké školy. 12. března jsem vyzval naše studenty, naše zaměstnance, studentky, abychom pomáhali naší společnosti. Od 13. března funguje již rok. Včera jsme si připomněli rok výročí dobrovolnického centra MUNI pomáhá. Úžasný to vklad Masarykovy univerzity do naší společnosti. Věnoval bych se 3 základním oblastem. Za prvé studium, za druhé testování a za třetí očkování. Studium. Vstupujeme do 3. týdne jarního semestru akademického roku 2020-2021. Nadále probíhá v online či hybridním režimu. Na tomto se nic, prosím, nemění. Velmi dobrá zpráva. Máme meziročně zhruba o 10 či 11% více přihlášených studentů, uchazečů o studium na naši univerzitu. Fantastický úspěch jednotlivých fakult. Je vidět, že naše univerzita má čím oslovit středoškolské studenty, kterým přeji při přijímacích řízeních vše dobré. Druhá oblast, testování. Od 17. března se na Masarykovu univerzitu a na všechny její zaměstnance vztahuje povinnost míti test. Negativní test na koronavirus, jinak nemohou být přítomni na pracovišti. Prosím, je nutné tuto nezbytnou podmínku dodržet. Všechny informace jsou dostupné na vašich fakultách. Netýká se prosím studentů, netýká se to osob, které mají home office, netýká se osob tato povinnost, které prodělali koronavirus v posledních 90 dnech. A také se netýká těch, kteří již mají dokončené očkování. Ale od 17. března žádný vstup do budov Masarykovy univerzity bez negativního testu. Opět týká se zaměstnanců, netýká se tato podmínka studentů. Třetí oblast, která je velmi živá, a to je očkování. Na naší univerzitě jsme provedli sběr zájmu, který mě velmi potěšil. Je vidět, že naši zaměstnanci mají zodpovědnost vůči sobě, vůči svému okolí a staví se čelem k očkování. Zahájili jsme očkování emeritních profesorů a všech zaměstnanců nad 70 let. Prosím, není zde žádná prioritizace, pouze ulehčujeme přetíženým očkovacím centrům, přetíženým termínům, které se poměrně obtížně hledají a potvrzují, tak, abychom ochránili tu nejzranitelnější skupinu obyvatel, to znamená seniorskou skupinu našich emeritních profesorů a našich zaměstnanců nad 70 let. Já jsem velice rád, že se tato záležitost posunula hodně kupředu a že mám z toho velkou radost. Masarykova univerzita je zodpovědná instituce. Jsme součástí této společnosti, nechceme žádná privilegia, pomáháme ulevit opravdu od přetíženému systému. Pomoc s očkováním pedagogů a zaměstnanců ve věku nad 70 let jsem nabídl i dalším univerzitám na území města Brna a již vyjednáváme s rektorkou Mendelovy univerzity, s rektorem JAMU a dalšími. V tomto přístupu budeme pokračovat i nadále. V okamžiku, kdy i podle celostátně platných kritérií budou uvolněny další věkové kategorie či další kategorie zaměstnanců, na naší univerzitě bude prvním a hlavním kritériem, ne-li jediným kritériem, věk. Prostě postupujeme podle věku, protože moc dobře vidíme statistiky. Starší občané jsou ti nejzranitelnější. Zde prosím osobní disclosure. I když jsem lékař, tedy zdravotník, a mohl jsem se už dávno naočkovat, nejsem naočkován. A právě z důvodu
že ponechávám tu svou takzvanou vakcínu pro potřebnějšího, notabene, když jsem koronavirus prožil a prostě ji nepotřebuji nyní. Budu se tedy nechat testovat, a to jak na půdě Masarykovy univerzity, tak i v nemocnici u svaté Anny, kam nadále docházím ke svým pacientům. Úplně poslední, a tady si dovolím říci své takové osobní vnímání určité společenské situace, která mě nedělá radost. Je zde skupina ve společnosti, která neustále hovoří o tom, že nechte nás žít, ochraňte nebo separujte nejstarší část populace a my dokonce jsou i taková prohlášení, že by stejně dříve nebo později zemřeli. Já to striktně odmítám jako lékař, jako člověk, který se stará ve své profesi o pacienty s handicapem, mnohokrát v seniorním věku. Jsou to lidé, kteří vychovali v nelehkých dobách, ročníky 1951 a starší, v nelehkých dobách své děti. Studovali nebo nestudovali, pracovali, zažili si i druhou světovou válku, celé období komunistického režimu a naše společnost se k nim musí chovat slušně. Ne odmítavě, ne separováním. Společnost, která se nestará o své nejstarší, je nezralá společnost. Jsme v těžké fázi epidemie. Já osobně očekávám, že březen a duben bude ještě hodně náročný, ale mám takovou naději, že od května již bude lépe. Nám všem. Poděkování patří paní magistře Barboře Šolcové za naprosto skvělou přípravu při očkování, panu inženýru Říhovi za přípravu ohledně testování a vám všem patří poděkování za velkou trpělivost. Ukončím opět citátem našeho prvního prezidenta Tomáše Garriga Masaryka. A myslím, že se vztahuje právě na tu část naší populace, o níž jsem hovořil. Jsou lidé, kteří nechtějí sebe znát. Sebepoznání prý je těžké. Děkuji vám za pozornost, ať jsme zdraví.